Tato to zrovna ta část těma víceletýma gymnáziama byla taková pro mě trošku, nechci jako říct těžká zkousnout, ale, ale jako, mám, mám, to v sobě takový vnitřní rozpor, protože vidím, tu, Jestli, tě, jen, jak jsi tam ukazoval jen. na základě těch studií nebo prostě toho výzkumu, že samozřejmě by bylo lepší, kdyby ty děti byly jakoby díl spolu a prostě ten právník nebyl někdo, s kým si studoval, ještě bylo, nevím, deset, naposled, ale, ale prostě znal to třeba do ne, 16 no, let. Vlastně jako, nebo to, je vná, to je jako, jako, není úplně jako argument, ale víš že, že prostě tam nějaký způsobem míchání je delší dobu uh, těch různých socioekonomických skupin. Ale na druhou stranu potom ten druhej, ta druhá strana toho pro mě je ta, že do určitý míry pro spoustu těch lidí nebo pro spoustu těch dětí je dostat se z té základní školy, kde přece jenom hmm. každý dítě má nějakou svoji rychlost, kterou je schopný se učit nebo postupovat tím vzdělávacím systémem a ty, který to zvládají rychlejš, nebo jim to přijde prostě lehký, tak zase mi nepřijde úplně fér, aby byli jasně. stažený těm, těm, ne, těm zbytkem. Že? Hele, já teda myslím si, že jako když tak jako nemůžu vyloučit, že to budu řešit mají dceři dcery a půl roku, jo? že jako vlastně zájem toho aktéra v tom je úplně jiný, než, hmm. než ten no, popis, když vidíš celou tu spolu... Jako, než když děláš ty, systém. Jakože ty rodiče, já jako chápu, jo. Já... Jeden teda, jedna věc je, že já nevím, jak to je v Mostě, ale... V některých regionech na ty výceletí gimply chodí třeba 20, 15 až 25 dětí, jo. a tam nám v těch výzkumech se ukazuje, že tam dávají děti i lidi, který, nebo rodiče, který jako vlastně nemají ty ambice, jo, ale dávají tam proto, proč je říkají v těch výzkumech, že se bojí toho, že se zhorší ta kvalita, protože tam hodně lidí odchází na výceletí gimply, jo, takže vlastně jako tam už se vytvoř to, to, čemu říkají urbanisti, indukce poptávky. Když někdy uděláš prostě čtyřprodovou silnici, tak tam začnou jezdit auta. Jako. Mm, mm. A, a, když prostě na burze, já nevím, když tam prostě jako krachuje, nebo jedou dolů akce, tak začnou všichni prodávat a potopí yes, to yes, dál. Jako. Yes, yes. Tak takhle prostě trošku funguje to školství. Jo. Že když dovolíš prostě 25% lidí odejít, tak odcházejí další, protože vlastně je jim jasný, že se zhorší ta kvalita jako, těch, těch základek. Takže podle mě řešení to drží v nějakých mezích třeba, jako, mm. aby, aby, to nemělo takovýhle negativní úsledky. Prostě, jo. A, no a taky ty si říkal, že, že, nebo jako vystih si to, v čem je ten problém toho základního vzdělávání toho druhého stupně v Česku, jo? že my to máme tak hrozně přehuštěný těma znalostmi, že tam prostě není prostor, aby se ten učitel uh, věnoval různým žákům jinak. Jo? A není, není tam málo hmm. podporujeme ty nadané děti, takže není, jako, málo je podporujeme v tom, aby dělal, já nevím, měli předměty navíc, olympiády, aby prostě jako se mohli. Uh, aby se mohly rozvinout i na té standardní škole. Jo. Takže my to prostě napěchujeme znalost. 80% toho kurikula nebo toho strávného času je prostě takový jako drcení těch znalostí, když to přeženu, nebo respektive je naplněný prostě těch hmm. vzdělávání. Máme hrozně času, málo času na tu individualizaci. takže jo a to jakoby ty lepší vzdělávací systémy vědí, že tam můžeš prostě, jo polovina času by měla být daná nějakými individuálnějším přístupům, říkají jako hmm. některých experti. Jo. Hmm. A neznamená to, že máš třeba rezignovat na frontální výuku a prostě musíš tu frontální výuku doplnit něčím, co ověřuje ty zno a pomáhá víc těm zaostávajícím a zároveň prostě třeba ty mimořádní mají nějaký prostor se tam rozvíjet jinak, jo, nebo mají předměty navíc prostě, jo, tak, jako. takže my tohle hrozně podceňujeme a to vynucuje to rozdělování, si myslím, jo, že hmm. jako se tam třetina třídy nudí, třetina zastává, a je to proto tu třetinu prostřed, jako to český vzdělávání. Mm. Takže... Promiň, když že že to doplním, já jako nemám úplně nějaký úžasný obraz té školy, který si před sebou maluju, protože sám vím, že jako takhle, já nevím, jak je to teď, já jsem se tam dostal na to, na základě toho, že jsem udělal přijímačky, yes, brácha taky, a, a prostě rodiče říkali, mm. hele, bude lepší, špatně chodit sem, no, tak to nachodili. Že. Ale sami jsme v těch kolik 12, tak vůbec nevíš, co se kolem tebe děje. Že? Vlastně tím, ani a... nevíš, že se tam chceš. Spíš máš takový divný popit, po, pocit, že jo, ty svoje kamarády no, na základce. Přesně. přesně. To je co, jak byl ten seriál Most, tak jako by mě to úplně, ne, že by mě to nadchlo, myslím, že by, nevím, jak jste to vnímali vy. A, Já to Ale dobré. <laughs> <laughs> Dobrý, jedna dobrá věc byl ten kluk, který který tam nějak e, byl nucený chodit na učňák, nebo no. díky jakoby tomu, že měl tu e, takovou... Nedám ještě. Ne? <laughs> <laughs> že jako on chodil na učňák, ačkoliv by jako rád chodil na ten gimpl případně, ale jako lišil se v té rodině, prostě v těch aspiracích té rodiny. Tak jako jasný, že ve 11 letech to do velké části rozdobí rodiče. Jsou tam děti, no. kteří se nudí a chtějí to sami, ale když se na to ptáme, tak jako velká část nám řekla, že to jako vlastně iniciovali ty rodiče. Jako a, to tak je, a jako... je to špatně? Tak v tom věku to snad ani jinak nejde. No. Hmm. Tohle, po, podle mě je to špatně v tom, že se... A teďka teda budu mluvit na zde aktéry, které rodiče nechápu, jako, ale z, tí, z hlediska toho vzdělávacího systému je to špatně v tom, že se ukazuje, že když tam odchází hodně těch dětí, jo, tak vlastně ty učitelé rezignují na, na, na těch ostatních školách, jo, že jako vlastně uh -huh. jim odejdou ty tahouny a oni už vlastně jako nemají takový ten optimismus, že se dají ty děti někam dotáhnout, ten zbytek. Uh, a je to špatně v tom, že když se koukáme jako na třeba výzkumy uh, PISA, jo, če, český, tak nám fakt jako ty děti z těch nižších vrstev sociálních zaostávají výrazně víc, než je běžný i v řadě postkomunistických zemí, jo, jako je třeba Polsko nebo Estonsko. Uh -huh. jo. Proč oni se ocitnou prostředí, kde už není nikdo jakoby, z té uh, vyšší třídy, kdo by, bylo, kdo by to táhnul trošku dopředu? A zároveň se ukazuje, že třeba devátý třídě, když zkoumáme, jestli, uh, nebo když se ta PISA ptá, jestli ty děti chtějí jít na, na jako, jako, jakýho vzdělání chcete dosáhnout, jo? tak ty, co chtějí na vejšku, uh, tak když chodíte na školu, která má nižší sociální třídy tam a nižší ty aspirace těch okolních lidí, hmm. tak i děti, které mají dobrý gramotnosti měřený, jako mají dobrý výsledky z těch testů v té češtině a matice, tak často říkají v těch, školách, v těch, v těch zbytkových školách, že vlastně nechtějí na tu vysokou školu. Jo. A proč to říkám? Naopak třeba na více těch gimplech prostě chce jít, že každý bez ohledu na, jo, tak jako většina dětí je tam lepších než na té základce v těch, těch testech, ale hmm. jako i ty průměrní vlastně mají ty aspirace vysoký. Hmm. A proč to říkám, jako nevím, jestli to úplně jako dobrý, jako efektivní výběr, víš, jako jestli uh, jo, že zabijeme účástí u, u těch dětí prostě, který ne, neměli to štěstí, uh, že by ty jejich rodiče si to jako uvědomili, že mají na ty více na tak vlastně jako si zabijeme i ten potenciál uh, pro ty střední a vysoké školy, proč je necháme v tom jako v neaspirujícím prostředí. Uh, je to takový neefektivní předvýběr, předvý Já si myslím, moje je, že by to mělo že, že by to vzdělávání mělo, mělo, mělo být čím dál tím elitnější postupem času a na té výšce už by prostě mělo být výrazně zaměřený na akademický výkon víc než je uh, v Česku běžný. Mm. Mm -hmm. Ale že naopak by mělo jako do nějakých třeba 14, 15 let provízt ty děti, zkusit z nich vytěžit všechno ze všech, jo. Nebo maximum ze všech prostě. My to, Já mám pocit, že mi to jakoby uzavřeme ten trichtýř v 11 provedeme je prostě tak, jakoby jinýma rychlostma toho vzdělávání. No a potom vidíme, že jako v 18 letech, ty, který prošli tím třeba střední odbornýma školama, tak zjistili, že vlastně bych chtěl jít na to výšku, jako, jo, když už vlastně jim to dojde a jsou dospělí lidi skoro. Jo. Ale uh, bohužel oni tam jdou často a mají velkou neúspěšnost. Tam je prostě velká část toho ročníku hmm. i ze, ze sošek a mají vel, větší neúspěšnost, protože vlastně studovali celý život školy, který je neúplně dobře připravují v těch všeobecných věcech, v týmatice a tak. jako. To jsem viděl na ČVUT, že jo. Já jsem no. tam vlastně přišel a do ročníku nás tuším přišlo snad 2000 lidí no. a po první dva roky studují všichni všechno a po těch dvou letech, jestli nás těch já ne, tisíce nebo dvou tisíc lidí bylo třeba 500, tak je to hmm. hodně. No. A pak se jde do, do, do oborů a seš ještě dva roky na bakaláře a další dva roky na inženýra seš. A na tom Ale... filmu třeba víc vypadávají, nebo na těch oborech víc vypadávají ty studenti těch sošek, jo? ačkoliv mají k tomu oboru blíž, tak mají ho horší tu přípravu. To, to se právě chtěl říct, jo? protože tam byli no. kolegové vlastně ze stavebních středních no. škol, a ty zase uměli perfektně ty věci, co se týče, nevím, pevnost, pružnost, ty materiály, tyhle ty věci, kterými jsme v životě na Gimplu nestudovali, samozřejmě. Ale tím, že neměli tak dobrou matiku nebo fyziku, hmm. tak často pak skončilo. No, aspoň to... si myslím, co si tak jako vybavili. Hmm. Takže to ono, tak je, Ale... jako takhle to je, takže mají většinu úspěšnost. Takže já bych to, je... to utahoval, čo, uh, víc bych to utahoval, podle mě, po, na, na, na ty vešky. Jako nechci říkat, že by mělo jít chodit na vysoké školy, já myslím, že to tak jako zhruba odpovídá, jo? ale že by mělo být to financování zaměřené na počet těch studentů přijatých jo? a měli bychom jako vyžadovat jo? někde i větší jako výkonnost na těch vysokých školách. Jo? Hmm. Naopak. A my to děláme tak, jako, že to vlastně v 11 letech jo? utáhneme a potom to na vejškách otevřeme. Prostě jo? to by připálkvé. Uh, nevím, jakože ani kdybych takhle řídil firmu prostě, tak, jo, tak by to taky nefungovalo. prostě jako, no. Jiným, Jinými slovy, jakoby posunout to vyrovnání těch podmínek dál do, do třeba k těm 15-16 letům. Jakože ty se jako, snažíš do jisté míry nejdřív vyrovnat ty, ty podmínky, tak, ty vstupní no. podmínky a ty říkáš, že těch 11 je to prostě blbost protože celý ten systém má pak jako nižší výkonnost. A když to uděláš třeba v 15, v 16, když jdeš na nevím, to čtyřletý gymnázium, tak aspoň ten systém je tak nějak trochu zajištěný, že to funguje. A pak tam můžeš dělat to, že někteří ty studenti mají větší aspirace a tak se jim můžeš věnovat. Tam už jako vy se trošku rozhoduješ sám, že Víc, jako ne úplně, ale víc. Zároveň jako na, ta, na, na tom druhém stupni prostě to nezabije ty uh, aspirace těch lidí, kteří zůstanou na těch zbytkových školách. Jo. Takže já bych to posunul prostě uh, víc do tělen těch uh, do tělen, do tělen těch let, o kterých mluvíš. Jo. Uh, nez, uh, uvědomil jsem se jednu věc zajímavou, jo, že když říkám omezit více lety gymnázia, tak já si myslím, že by se to mělo regulovat, aby v nějakých regionech nebo okresech tam fakt nechodilo 25, 20% dětí. Jo. Že myslím, že když tam chodí 5%, tak, tak to tyhle, ty destruktivní... Uh, dopady takový nemá. Jako, jo. Takže, ale uvědomil jsem si jednu věc, že já bych samozřejmě ty děti, jako, že já bych posloval ve čtyřletý gymnáze, jako, někdo taky říká, že, bychom měli změnit vlastně systém, který v Česku máš tu základní školu 9 let, ale některý, jako třeba Jiří Nantl, což je vzdělávací expert ODS, prosazuje, aby jsme měli vlastně tu middle, tu middle school, jo, jako víc systém, který oddělí vlastně v té základní škole ty, ty dva stupně hmm. a už to třeba propojí víc s středním vzděláním, jo? tak jako je to otázka no, tohoto, ale takže já bych to trošku posunul prostě, jo? zároveň bych omezil to přelecení toho těch osnov v podstatě, jo? aby tam byla větší šance na práci s těma dětma individuálně, No a posílil bych to předškolní vzdělání, ať vlastně na ty základky nechodí děti, které jsou takhle znevýhodněné, jak silně. Jakoby, jo. To už se nedá dohnat, nebo často se to nedá dohnat. Jako. No to, jak si vlastně řekl, že, že, jako ty, že jo, ty se staneš v podstatě do určitý míry těm, kterýma lidma se obklopíš, tak to je prostě úplně Instagramová hláška, že jo, taková ta motivační, jo, prostě jak říká jaký určitě Warren Buffett nebo někdo takový, jako jo, že, jo. že pět tvojich nejlepších kamarádů definuje to, jaký budeš mít úspěch. Že jo. Když no to... máš ty špatný, tak se jich máš zbavit a máš si najít jako úspěšnější Což ale ne, ne, co neuděláš, protože jsi definoval <laughs> no, jasně. Ale, ale jako teď, když, když jsme o tom mluvili, tak si vlastně vybavuju, že já jsem asi na ten Gimple ani jako nechtěl v tu chvíli, protože jsem nechtěl přijít o ty kamarády, ale a ani to podle mě nebyl žádný benefit z pohledu učení, protože když si to jako potom zase vezmeš za celých těch 8 let, tak ty první čtyři roky se učíš úplně to samé jako těch, ty druhé 4 roky ve většině podle mě ve většině těch předmětů. Jasně, rozdíly, no, prostě učíš se historii, učíš se historii, že od, od prostě dinosaurů, učíš se prostě strašně dlouho ty, ty prostě starověk, středověk a jen se všechno. A, a pak možná, když, když, se dostaneš vlastně k tomu modernějšímu, tak najednou skončíš a začíná, že to čtyřletý gymnázium znova, ty druhý čtyři rok roky, učíš se úplně to samý od začátku. Takže tak ty vlastně je. skončíš moderní. Aha, tak tak, jsme to měli my, my, jsme skončili vlastně ty, jakoby, došli jsme k současnosti jasný, téměř. Jasný, jasný. Samozřejmě komunismus se nestihnul, jo. jo, došli jsme možná druhá světová válka, jde, nevím. <laughs> ale, ale potom dojedeš a potom skončíš a teď máš začít zase to čtyřletý gymnázium, nebo prostě ten, hmm. ten, co to je, Penta, nebo jak se mu říká, Quinta, kvinta, ja. už se to nepamatuju a, a začínáš znovu od, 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 hmm. od začátku. A to je prostě úplně na palici. Že? To je zajímavý, to jsem ani, víš, tak, to jsem ani neviděl. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.